Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho prologu, kde se s Jurim tady učíme, jak hrát Total War Warhammer 3. Kdo by to byl řekl, že někdy přidají, až ve třetím díle, že přidají tutorial. Tak, tímto tlačítkem otevři panel, ve kterém můžeš verbovat. Ano, tady máme verbování armády, tenhle prapor, tady můžeme naverbovat. Hned to řekneme. Tady můžete naverbovat své jednotky. Takže naverbujeme 3 kosary. Ano. Při otevření toho panelu verbování vidíme výčet výběr jednotek, který můžeme naverbovat. Vlevo nahoře vidíte. Ano, vydrž, já tady něco vysvětluju, Geriku. Nahoře vlevo vidíte kola. Jak dlouho bude trvat to verbování, takže jedno kolo. Dole, tak kromě toho typu jednotky, tady ještě vidíte dole cenu té jednotky, to znamená cena, za kterou ji koupíte, 963, a cena 125, což je údržba. Údržba, samozřejmě ta jednotka něco stojí a celá armáda něco stojí. Kolik stojí udržování armády, vidíte tady, což je 665 těch peněz za kolo. Takže když naverbujeme raz, dva a tři, tak vidíte, že jsme vyplnili tady všechny ty tři bodíky, které značí, kolik jednotek můžeme naverbovat během jednoho kola. Já můžu verbovat dál, ono to tady v tutoriálu nepůjde, ale co by se stalo, je, že tady by se objevily další ty karty, ale už by tady nebyla jednička, ale dvojka, že by to trvalo dvě kola, že samozřejmě, takže to je další věc. No a pak uvidíme příští kolo, jak nám to ovlivní tady ty příjmy, už to nebude 2135, ale už to bude minus ty nové jednotky. Ano, 1760. The army grows. New soldiers eager to fight. They will see battle soon enough. To teda uvidí. Tak, máme novou misi. Musíme ho najít a porazit toho Skoldena. Northern tribes worship the dark gods. Ano, Norska. Norskanské kmeny nejsou vyloženě jako chaos, ale uctívají je a jsou to takový bratranci přes druhý koleno. Tak, dostaneme prsten vězného železa. My jsme si nepřiřadili určitě toho pomocníka, máme tady pomocníka, takže dáme kartograf, ano, a ten nám plus 5% rychlosti přidá. Nesmí nám utéct, přesně tak, takže najdi Skoldena, jdeme dál. We've marched as far as we can, Yuri. The soldiers need rest. Soldiers need rest. Let's go bowling, cousin. The wolf charges towards us. Oh no, utočí na nás. Quick, brother. Make ready for attack. Our only option is to fight. Is to fight, ano. Our only option is to fight. Občas nemusíte bojovat, když pak jste ve hře, občas můžete taky utéct. Těch možností tady pak je víc. Tohle je vybojovat bitvu ručně, pak tady by vám možnost vybojovat automaticky, to znamená, bude to bojovat počítač, prostě kliknete, boom, je hotovo a uvidíte, o co jste přišli a o co přišel nepřítel. Je tady případně i možnost utéct. Utéct, to znamená, že prostě ta vaše armáda se stáhne o určitý počet, určitou vzdálenost. Občas mi přijde, že to je náhodný. A náhodným směrem, takže občas to nemusí být zrovna ideální, ale kolikrát ho tom nemáte jinou možnost. No, a když vás dožene ten útočník po druhý a zautočí na vás po druhý v tom kole, tak už utéct nemůžete a musíte bojovat. No, jdem bojovat taky. The wolf is cunning. He waited. Knowing we would come this way, now he means to face us in open battle with renewed strength. We deploy on the high ground and make him come to us. Tak zaujmeme postavení na vyvýšeném místě, donutíme ho, aby přišel k nám. To je častý problém v bitvách ve Warhammeru, kdy vlastně záleží, jestli útočíte nebo bráníte. Ano. Rozmístění je klíčem. Take heed of the surroundings, brother. The battlefield is a weapon we can use against the foe. Přesně. The enemy gave battle.
So the onus is on them to attack. Use this to our advantage. Tady on to i říká, že v podstatě v momentě, kdy na vás útočí někdo, tak bude útočit i v bitvě. Když vy útočíte na někoho, tak je v podstatě útok na vás. A nevím ještě úplně jak ve Warhammeru 3, přijde mi, že to tak je víceméně jako to tak platí. Ve Warhammeru 2 to úplně neplatilo, kolikrát když vy jste na někoho útočili, tak na vás zaútočil dřív v té bitvě. Our warriors can hide behind hills and amongst the trees. Ano. See for yourself how the troops are concealed. Důležitá funkce, důležitá vlastnost jednotek. Můžou se schovávat v lesích, ve stromech. Ano, ukazatel, to jsme si říkali, ukazuje relativní zdraví jednotky. Anebo čísla na něm ukazují počet živých válečníků v té jednotce. Tady vidíme hodnosti. Zkušenosti, že jo, to jsou prýmky nějaký, které označují hodnosti jednotky a to jde od jedničky až do co devítky. Tady máme střelivou lučišníku, to je ta žlutá lišta. Tady ta bílá, jak jsme si řekli, ukazuje morálku. Ano. Ano. Přesně. Když začne jednotka v boji kolísat, její karta začne blikat. Většinou, když začne kolísat, tak už je relativně v háji. Často nestihnete už nic moc udělat. A jakmile začne kolísat, tak pak takhle šedne nebo zbělá, to znamená, že začne zdrhat. Hej, roztáhneme, vidíte, to jsme si říkali už minule, jak se roztáhujou ty regimenty, takže... Můžeme roztáhnout, že jo, takhle vzít, kompletně všechno roztáhnout, to což samozřejmě není úplně ideální stav. Tady máme limit, tady je případný jako poměr sil těch armád, těch jednotek. My to ještě přesuneme. Give the signal and the engagement shall begin. Tak, teď je vlastně čas na rozmisťování. To rozmisťování probíhá v tomhle zeleným vyhraněným poli. Nepřítel má to červené pole. Mezitím, což tady ještě hra neříká, ale možná to pak řekne časem, je takové bílé pole často zobrazený, tady teda není ještě, ale v normálních bitvách bývá. A to je takový jako pole nikoho, tam můžete případně rozmisťovat některé jednotky, které mívají předsunutý postavení. Ty jednotky můžete dát víceméně kamkoliv, kromě vyloženě... Já už musím zahájit bitvu, já už nemůžu rozmístit, ok. Kromě vyloženě jako nepřátelské pozice. Ano, my rozmístíme naše regimenty na tu vyvýšenou pozici. Tam přesunu i tyhle kopíníky. Střelce dáme takhle dozadu. A tebe dáme dopředu. Tak, jednotky se přesouvají. The enemy revealed their mounted troops. They have the speed to run our forces down. A mají jízdu. Oh no, co budeme dělat? Our spears are well suited to engage the enemy riders. Oštěpy, to je kopí teda. Tak, panel údajů je docela zobrazit a skrýt pomocí detailů. Jo. Tohle jsou, to je panel o jednotce, kde se dozvíte všechny jako zajímavé informace o vašich jednotkách. Když tady otevřeme, tak vidíme, proti čemu je to ideální, vidíme HPčka, vidíme množství, vidíme, kolik je zabitých, kolik mají zkušeností, jaký jsou jejich parametry a jaký jsou jejich schopnosti. Tomu bych se ještě asi nevěnoval, teďka to je zbytečný. Tak, my ty jednotky přesuneme takhle, kopíníky dáme na křídla. Střelce, nevím proč jsou tady. Dáme, máme tam. A tyhle ty kopíníky necháme vzadu, protože se nás snaží obět. Tak, zaútoč.
Musíte si dávat bacha taky na, na nějaký, wow, projeli někteří na nějaký vaše ty křídla. Tak musíme rozmístit ty naše lučišníky. Vybarně, on si už ztrácí morálku. Ten tady, ten jejich šéf jde napřed zbytečně. To dělávali ve dvojce šlechtici a někteří hrdinové, že a některé jednotky, protože jsou rychlejší, tak chodili v té bitvě dřív, no. Což byla blbost, no. A koukám, že teďka to tady udělají. Ve trojice to nedělají, zatím jsem se s tím nesetkal. Ve trojice ta umělá inteligence se chová trošku jako... Tady se zasekl jezdec, wow. Jako fakt. Takže můj hrdina tady... Dělej, zautoč na něj. Se nemohl hnout, protože tam byl ten... S tím má zatím Warhammer docela problém. My si tady necháme jeden regiment kopíníků, kdyby náhodou bylo nějaký překvapení, a s tím druhým to obejdeme. Mezitím se pokusíme zabít. Použijeme naši schopnost, útok z blízká velení. To ovlivní naše jednotky tady. Naše jednotky v nejbližším okolí, naši kopijníci to obcházejí. Zautočte na jejich střelecké jednotky. Útočte, oba střelecké regimenty dáme na stejnou jednotku útočit, aby už udělali co nejvíc ztrát. No a vy vpřed. Naši kopijníci můžou zautočit taky na ně. Mezitím střelci přepnou na druhou jednotku, aby případně nezranili naše. Kopijníci nám tady chrání křídlo, tady by nic nevělo, ani tady to nejde. I když tady je most, koukám, tady by to možná šlo, ale... Při nejlepším je přesuneme. Takže nepřátelská armáda zdrhá, vítězství je naše, vidíte, že rovnováha sil je kompletně zelená, tedy naše. A tím pádem jsme ji zvítězili. He takes the remnants of his tattered force and flees north. V normálních bitvách se ty nepřátelské regimenty tak rychle jako nezhroutějí, jo, takže bacha na to. Ono záleží, jakou máte obtížnost taky, no. Těsné vítězství to bylo. No, nevím, kde to vzali, ale dobře. Tak. Those who follow the wolf, I decide their fate. What would Orson do? Co by Urson udělal? No, doplnil stavy asi, peněz máme hodně, nepotřebujeme. Postup na vyšší úroveň, náš Yuri Barkov nám vylevloval, takže budeme moci vybrat si nějaký schopnosti. Dostali jsme prsten, takže se budeme moct vybavit i prstenem. The greater our skill. Ano, takže tady vidíme, že tady je ta, ona je všude, ona tu šipku žlutou máte tady u toho čísla, u toho levelu, máte ji tady na portrétu, máte ji tady nad jménem, máte ji všude, takže na ní klikneme na tohle číslo. Zde máme schopnosti, vidíme kolik bodníků můžeme rozdělit mezi schopnosti a toto je schopnost, dajete na ní kurzorem a zjistíte, jaké mají účinky, ano. Odemknutí schopnosti ti umožní odemknout další jednu nebo více schopností. Některé schopnosti mají více úrovní, pokud je chceš zvýšit, musíš na nich investovat další, do nich investovat další bod. Tak, kolikrát ty hrdinové nebo šlechticové mají fakt spousta schopností, takže je toho šíleně dost. A úplně ne vždy si dokážete vybrat
ale to přijde časem. Spodní řádek, ten nejspodnější, dost často bývá řádek ovlivňující nějakou tu strategickou mapu, teda tu hlavní velkou mapu, kde se pohybujete se svýma armádama. Tyhle ty další víc nahoře ty ovlivňují bitvu samotnou. Jsou tu pak vyloženě body, které ovlivňují armádu a jednotky, a jsou tu body, které ovlivňují samotného šlechtice. Takže tady útok zblízka, to získá samotný šlechtic. Víte, útok zblízka 55, když najdeme na to, plus 5, bude mít 60. Tohle to zase ovlivňuje spíš jednotky jako takový. Zvýší to auru toho šlechtice a to ovlivní velení těch jednotek, přidá jim to taky zkušenosti, a pak tady to bude přidávat vyloženě pro ty jednotky nějaký bonusy, to znamená obrana v boji zblízka pro ty kosary, obrněný kosary a strelce a zkrácení jejich doby nabíjení, tady zase získají útok zblízka pro carskou stráž a tak dále, je toho spousta, takže můžete ovlivňovat svého šlechtice nebo hrdinu a můžete ovlivňovat jeho armádu. Hrdina většinou má jenom věci, co ovlivňují jeho, pro armádu toho moc nemá nebo téměř nic, takže my dáme třeba tohle, aby to dalo to velení, a pak ovlivníme naši armádu. Já třeba, co osobně rád dělám prvé, jak rozdělu body, je pro ty schopnosti, které ovlivňují tu armádu a zlepšují jejich bojové schopnosti nějakým způsobem. Wolves howl in the north. Something disturbs them. They howl for Skolden, a wounded animal. Time has come to march on Dervingard and free our kin. If you do not strike swiftly, the wolf will recover and his reign of bloodshed. Tady získáme modrý předmět, což lepší předmět. Co se týče toho vylepšování těch schopností a tak dále, ono záleží taky, jakou máte armádu a jakou máte šlechtici. Občas můžete mít šlechtice, který je super silný, takže nepotřebuje nějaký vylepšování o ještě několik úrovní, že jo, a několik kol, několik třeba desítek kol dokonce. A občas máte, občas vaše jednotky, vaše armáda je tak silná vůči tomu, vůči těm jednotkám a armádám, se kterými budete v nejbližší době bojovat, že není zase zapotřebí vylepšovat je tolik, a máte třeba slabýho nebo slabšího šlechtice, takže podpoříte jeho, a nebo podpoříte něco ekonomického. Tam jsou různý ekonomické taky schopnosti, vlastnosti, které snižují náklady na verbování a snižují různý nebo zvyšují peníze, příjmy a tak dále. We're ready to march. Jsme připraveni vyrazit. Dervingard. North. Always north. Always north. Trošku mi to připomíná Warcraft 3. Jakoby ten příběh šlechtic, který se vydal se svou družinou na sever, kde vládne tajemná síla chaosu, Scourge. A uvidíme, co se s ním stane. Tak, Skolden znovu naverboval tady spoustu jednotek, tyhle, kde to vzal? Můžeme něco naverbovat? Tady nemůžeme, asi. Jednotky nelze naverbovat, tam má plný... Jo, můžeme jenom 9 z 9, ok, tak dobrý. Tak ukončíme kolo. Zdrháme ho, naháníme, nebo... Oh, pevnost Dervingard. Konečně, Dervingard. Takže co? Ukončí tah, jasně. Už jsem ukončil, ne? Ukončil. Yuri, Dervingard is the key. We must face the wolf. Tak. A tohle je novinka ve Warhammeru 3. A tím jsou dobývací bitvy. No, samotná dobývací bitva není novinka, ale jsou předělaný, hodně upravený. Not celebrate yet, Garrick. First, we must deal with the wolf. Tady se můžeme kouknout na mapu vždycky toho bojiště, kde budeme bojovat, a můžeme si tak nějak jako rozmyslet podle toho, jak vypadá terén, co budeme dělat. Tady vidíme, že to je to sídlo, to červený je samozřejmě místo, kde bude nepřítel, to zelený to je naše místo, kde se objevíme. Tady jsou různý přístupové body do toho sídla. Takže vidíme, že tady máme, tady jsou přístup, ale my půjdeme odsaď. Pak v normálních bitvách máte na výběr celou takhle, celý ten pás kolem toho sídla, takže to je v pohodě. Obe v podstatě přímý útok. Dervingard was built to defy the stronghold has fallen into ruin, blackened by those that defile its halls. Has become the den of the wolf.
Takže to odolalo silám chaosu, ale nějakýho vlka to se rozpadlo, jo? Okej. Okay. Dobrá. Budeme tomu věřit. Tak, ty dobývací bitvy v rámci těch sídel, ať už těch menších nebo větších, tak jsou rozhodně zajímavě udělaný. Obzvláště těch menších, protože dřív to byla opravdu jenom bitva, jako bitva na bitevním poli a vzadu v pozadí byly nějaké jako budovy. A s dobýváním sídla to nemělo nic společného. Teď už dokonce bojujete v rámci toho sídla, což je super. Tak, my... Čeká nás nějaká jízda, tady máme jízdu, marodéři, pání, koní, zprava to vypadá, že nic nejde, máme přístupové cesty tady, tady to vedou sem, tady pak kolem asi na tohle náměstí a tady máme toho Skoldena. Dobrá, můžeme se vydat taky touhle levou stranou, respektive tudy se můžeme vydat nahoru, jedna část se spojí tady. Tudy, když půjdeme, tak se nedostaneme, tak se dostaneme nahoru tudy. A pak se spojí tady, ale nedostaneme se, ne, sem se taky dostaneme, pozor, tady je taky rampa, ok, takže sem se taky dostaneme, je výborně, to můžeme mít z obou stran, to můžeme vzít, ty uličky jsou úzký, těch regimentů se tam tolik nevleze, je potřeba trošku ty síly rozdělit, my to rozdělíme samozřejmě tak nějak zase jako rovnoměrně, s tím, že vezmeme dva kopíníky takhle na levou stranu, jednoho na pravou stranu, tam to si prohodíme takhle a tohle nechám tady takhle víc doleva, protože tady jsou dva jízdní regimenty a můžou proti nám uspořádat protiútok, protože co je lepšího, než vzít obrovskou sílu v podobě jezdectva a dát ho před svůj hrad a zaútočit pak na mnohem početnějšího nepřítele, že čelně. To je samozřejmě nejlogičtější, co můžete udělat se svou armádou. Tak. Zorganizováno. Své jednotky může zorganizovat do skupin, což znamená, že se dají ovládat společně jako jedna jednotka. Ano, ano. Můžete vybrat takhle, jak jsme si říkali, přes CTRL různé jednotky. A ano. Chápu. Dobře, děkuju. Kliknutím vybereš skupinu nebo můžeš číslo údolnou klávesou s krátkou. Ano, můžeme takhle. Dobře. Po této si ještě klikni na to tlačítko, aby svou skupinu přeskupil do formace při pohybu si udrží. Ano, tady může jednotky pro boj zblízka vpředu, jednotky pro boj vzadu, to nepotřebujeme. Můžete pomocí CTRL 2, CTRL 1, 2, 3 a tak dále, jako ve všech strategiích v podstatě, já to víceméně nepoužívám, protože stejně ty jednotky se pak různě v těch bitvách přeskupějí jinak. To stejně musím to rozdělovat. Jízda jede. Vpravo nahoře ono to ukazovalo, že můžete ovládat čas, bitvu můžete zapauzovat, může jet pomalu, může jet normálně nebo zrychleně. Tak, kopíníky připravíme sem, oni nás se pokusí obět, takže se přesuneme takhle. Naši armádu pošleme tudy. Pošleme dopředu. Tak, vás pošleme sem. Tady už jim klesá morálka. Počkejte, až jim klesne úplně. Uděláme takový hezký příkaz, podržíme shift a můžeme kreslit pohyb jednotek, ano? Takže tím můžete zadávat takový šikovnější, takový obloukovitý příkazy. Před. Střelci pál, vy rychle dovnitř. Z lesa? Mají tady vlky, já jsem si říkal. Takže tyhle kopiníci rychle přeskupit. Vy, pacha na ně. Ti jezdci už zdrhají, takže vy se přeskupte sem.
Vy tady držte pozici zde, vy střelci byste mohli pálit na ně a vy zautočíte jim dozadu. Ty bys mohl přejít vpřed, vypalte na ně, ty bys mohl zautočit takhle do boku na ně. Tak, jední vlci už ztrácejí morálku, tady zautočíme na ně. Ty vlci, norskáčí váleční psy a ono to budou asi i podobně jak psi chaosu. Jsou velmi slabá jednotka, není úplně určena na nějaký přímý boj. Jsou spíše lepší pro nějaký takovýhle přepady. Pro nějaký takovýhle přepady z zálohy, pro zaměstnání střeleckých jednotek, artilérie a podobně. Jsou ideální pro nějaký ten, takový ten rychlej výpad a zase ústup. Výpad, ústup a tak dále, tak dále. Tak všichni zautočte na tenhle jeden poslední regiment. Střelci se posuňte, už nemusíte střílet. Vy pojďte dopředu, to si sformujte zde. Tak, ty psiska zdrhají, takže my pošleme armádu... Tudy ne, pošleme ji tady na náměstí. Počkej, to radši jdi, obejděte to střelci, protože tady je vřava jako... Mnohem víc než ve dvojce, v trojce je problém s různým zasekáváním jednotek, s různým... tím, že prostě ty jednotky nemůžou najít cestu. Pathfinding je tady takový divný, asi bych řekl. Můžeme to obejít tudy, tady to můžeme obejít, ale narazíme tady na kopíníky a oštěpaře, což se mi nechce úplně. Otázka je, jestli vezmeme všechny jednotky. My si vezmeme všechny jednotky vpřed. Jednou cestou, jestli je vezmeme. Nevím. Nevracej se, ne, tady v tutoriálu hnedka ustoupej. Tohle z toho, že ty jednotky prostě ztratí morálku a zmizejí, to se neděje. V reálu, v normálních bitvách, oni po nějaký, větší jako některý ano, ale spíš po nějaký chvilce zase tu morálku nabidou zpátky a můžou. Ta zelená je fakt stupidně vidět. Jo, mi to tady hnedka chytá, aby šli na ty hradby, ale já nechci, no to je. Ty sídla, ty boje v sídlech jsou dost ještě takový nedoladěný, mi přijde. A bylo by dobrý je doladit. Zvlášť co se týče nějakým jako prostorově ty sídla, no ta sídla jsou takový. Říkáte si, že tam máte, jo, že už tady mi to chce dávat na tu hradbu, já nechci odsaď, já tady chci rozestavit jednotku, nemůžu, proč to nemůže až odsaď mi dávat, jo, je to, není to úplně ideální. Tohle můžeme použít každou minutu, trvá to 30 vteřin, takže to použijeme, aby jsme tady rychleji nějakým způsobem ty parchanty zabili, kopiníky zatím pošleme dál, ty se tam nevejdou, to je problém trošku těchto bitev, že oni nemají místo tady ty jednotky, my se přesuneme sem, tohle by teoreticky mělo jít zbourat asi. Takže zautočíme ze dvou stran, ze dvou směrů, kopiníci tady projdou, se pokusí, když jim uhnou ty lučišníci. Zapte poslední kopíníky. To tady kosej, hoši. Ty kráso. Yuri to tam masakruje, dobře. Tak. Takhle posílat nebudeme, my je pošleme takhle. Můžeme poslat i sem? Můžeme, ale on půjde takhle, takže to pošleme přes... OK, takže to pošleme přes shift. Tak. Střelce dáme sem. A nový kopíníky dáme sem takhle dozadu. Tak.
Co je nová taková šikovná věc, je, že vidíte hrozbu. Jakou hrozbou je nepřátelská jednotka. Je to taky trošku ulehčení pro lidi, co třeba neznají úplně všechny ty jednotky. Tak když si označíme třeba kopijníky, tak vidíme, že tady ten trouhelník červený nebo zelený nad regimentem. Červený znamená, že to je silná hrozba vůči té naší zvolené jednotce. Zelený naopak znamená, že to není vůbec... To je slabá hrozba v podstatě. Tak, kde máme Juriho? Tady už jsme to dobojovali, super. Tady už se stahujou, takže o ty si asi starat nemusíme. Takže přesuneme naše jednotky dál. Lučišníky necháme za pěchotou. Tady má ještě dva, jo, to jsou tyhle ty dva regimenty. Víte, co bychom mohli poslat? Tyhle kopijníky bychom mohli poslat jim tam pomoct. A tyhle ty kopijníky zatím necháme tady, uvidíme, jak to půjde. Musíme se tam rychle dostat. Tradadí, tradada. Můžete si tam probojovat. No jo, tady je ještě jako dost místa, ale tam už se ty jednotky nemůžou pohybovat. Tady se ještě namáčknu, ale tady už... Je to takový místy... Místy je to podivný. A tady mi ty jednotky brání jako v cestě, jo. Celýmu regimentu prostě pár těch jednotek brání v cestě. Takže ten pathfinding, to chození těch jednotek, to je fakt tragický v té trojice. To musím jako... Říct, to tady není dobrý, jo. Můžeme použít znova tohle, můžeme zautočit na ně, vystřelci možná se dejte trošku do zádějc, ty pojď sem, ty zautoč na ně. Dobrý, konečně jsme se protáhli, protože tyhle, oni nechtějí bojovat, oni se snaží utíct, ale ta má jednotka se snaží dopředu a oni si blokují cestu navzájem a nikdo se nemůže hejbat. Já zkusím poslat takhle víc napravo, jestli to... pomůže něčemu. Že to je fakt jako stupidní tohle. No, ale co se dá dělat, no. To je zatím jako v bitvách asi největší, no tady to bude stejný problém, no. Největší takový zásadní nedostatek. Ty velké bitvy jsou taky trochu náročnější, pak sekají se, lagujou a Není to dobrý. ty příkazy lagujou, to znamená dáváte příkazy k útoku a takhle ta responsivnost tam není tak dobrá, jako byla ve dvojice. Takže... A ti tady stojí. Protože ty mý tady furt stojí. Tady zůstali tři vojáci z toho regimentu, který už je tam, vole. Ne, okay. No, já radši počkám, až je zmasakrujeme tady, protože... Tam už jenom ten vlk? Okej. Okay. Kde máme toho našeho oudu? Ten je pro nás sleduje tady. To trošku zrychlíme. Okej, okay, bum bum bum, pojďte sem, bum bum bum, pojďte sem. Nebo pojďte sem, pošleme tam toho našeho oudu, hlavně aby tam... Kudy má Debro, ježiš, on jde tudy má. Hlavně on to obchází celý. Já tam pošlu toho našeho hrdinu, protože on to rychleji vyřeší než tady těch X regimentů, který by tam akorát zase opět zasekali kompletně celý prostor. Pošleme prvé hrdinu a pak pošleme jednotky. Uvidíme, on je docela silný ten Skolden. Nemáme už tolik HPček, možná dáme našemu borcovi trošku chvilku voraz. A ty jednotky nebojujou, ty moje. What the fuck? Ty mi dal útok a oni nebojujou. Okej, okay, ho tam zablokujeme. Ale by ho zabili, ty bláho. Ale by zabili hrdinu v tutoriálu. Okej. Okay. Poříme naše jednotky. Tam dopadají nějaký šípy. No, nestřílejte, hoši.
Backspace jim zastaví palbu. Běže dorazit, ať jsi hrdina. On zdrhá. Ne, ne. Yuri zdrhnul. Přitom měl víc HPček než ten protivník. OK. As the last enemy drew their final breath, a single ray of sunlight broke through the grayest of clouds. Dervingard was free. No. Netušil bych, že zrovna v tutoriálu člověk uvidí tolik těch jako nedostatků, co má zatím Warhammer 3. Stronghold we had searched for, longed for was... Tak, zabili jsme vlka, dozabit, získali jsme velikost aury velení a velení, to jsou jeho vlastnosti, spasitel to dostal na druhou úroveň. Tak, dobrá. Leave the sword. The weapon is cursed. The blade is too rare to be cast aside. You hold sin in your hand. I hold your hand in my hand. Nothing more. Okay. In your hand. Máme vlčí mor, unikátní zbraň, schopnost vlkovo vytí, což je schopnost, kterou můžeme sesílat. Bombardování, nice. A máme útok z blízka plus 7 pro Yuriho. No. Krásný. Look around you. Dervingard is infested with chaos. We sanctify these grounds. How, brother? How do we purge chaos from these walls? We build a totem to Ursan. Let our devotion banish corruption. Tak, postav Ursulu v totem, postavíme ho hned v příštím díle, protože tady už je to všechno. Já vám tak děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle epizodu z Total War Warhammer 3 prologu. Dneska jsme viděli trošku, v čem je Warhammer 3 zabugovaný. Chování jednotek není úplně ideální, není to něco, na co je člověk zvyklý z dvojky. Takže doufám, že to doladějí, protože to je něco, co se dá doladit a doufám, že to nebude něco, co tam nechají několik let takhle blbě. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.